Oh, do prdele. Ještě než začne tohle video, tak koukejte na to, neodběratele, 69%, tohle musíme změnit, jo? A žen nás tady je 30%, takže pojďte hoši do toho, pozvěte ženský, ať nás je 50 na 50. Jdeme na video. A teď už nám, mám kolem 200 FPS, já budu mít hrozný lag, já mám 200 FPS. Já taky nechci podobně. Co to tady je? Jako hele, zabil jsem prvního člověka, jo. Teď jsem už chcípnul, ale co to tady je za nubák? Já jsem tak dlouho nehrál. No. Já teď ani nedávám pozor, vole. What? Já vol, kanon je nějak panzer. Kozla, jdu za tebou, kudy jdeš? Kam jdeš? No, tak tohle úplně Ačko není, jak já mám bombu, že já stejně musím jít někam tam. Proč se jmeneš Pláčeme SK, no to je skupina, ale proč jsem... Nevím. Hlava. Ježiš, vy jste špatní, vole. Jítko bych to za vás odehrál líp, vole, máte skiny, buzera, jak hrajte! Hraj normál! Tyko, tahle hra tě baví. Jíze, smelny. Yes! Oh yeah! Hele, vyhráváme zatím. Oh, píče. Levej. A já pravej. Já, to je taková kunda. 15. Zendy, Zendy, kill everyone. Já, já. That's one. Levo. It's two. Nejde bude, napravo. Napravo skoupuje. Ano, tam skoupuje. Nalevo. Tady. Při budově. Ano, nalevo. Kitchen. Při budově. Ano, tam skoupuje. Fuck, sorry man. Jak se řekne, že zahraju po dlouhé době? I'm playing for I don't play this game last maybe half of years. Hodím tam prdel, jo, bacha. Bacha! Ty jsi kokot. Ale oni jsou blbí, ty jsi skoupoval. Ty jsi skoupoval, já tam hodím flashbang, takže oni nevědí, že jsem tady. Čom vidíš, oni jsou úplně blbí, oni jsou úplně vypatlaní, vidíš, jsem dobrý, jej. To je to, jak to jde, hej. Nevím, co konek, jak skoupuje, ne? Jsou tam dva, ano, se mi nelíbí. Má M-ku, pušuje tě. Firebox. Nevím, co je Firebox. Firebox. Go, man. Ha? Máš tady všechny. Sorry! Napravo. I don't have skills. Yes. No, I don't have skills. Strci nějakou bombu těma drátkama napřed do prd... Já mám bombu, takže já můžu. Já ho slyším. A jo, slyším ho. Slyším, jak tam skupuje buze. Oh, ty... Holy man! Nice. I don't have skills. Man! Jako smutný je, že jsem ho nehrál 4 měsíce, ale jsem nejlepší ze hry. Yes! Můj flashbang pomohl někomu. Why? Na levo. Short. Okay. Aparta. Okay. Yeah, thank you. Napravo, nejdi up. Up napravo. Short. Yeah, that's crazy. Kamo,
protože on zní jaký Jakub. Doufám, že bude opět otevřený mikrofon. One tap, please kill two people and Drž mu. Já si ten vojstě dám víc nahlas, volec, to mám prdel, počkej. Komentátora, hlasové konu 30. Yeah, report me, I have cheats. Okay, I will not. 24 AWPčkem. Look at that. One cheat. I look. Nice. Já mám cheaty, nebo co? Please give me link for the cheats. Jo, máš aimbot. Jungle gear. Holy shit! Drop me AVP. Dej mu auto. Kozle, netryhardíš to, že ona... Sure. Hej, what the fuck, proč jsem tak blbý, vole? Do you have big dick? Green, take better gun. AK. Green, AK. Thank you. Go, take, for you. Oh, what? Oh. Tvoj, ten debil, on začne přebíjet na místě. Laboga. What is Laboga? Foreigner. What is Laboga? Yes. To je debil. To je OK. Chceš vás? Jungle, za tebou. Jungle. Hello. Dust is good. Okay. Nice. Ok. A to nefunguje. Ono ti to dá ban. No dobrý, tak já tady tu hru už pro jistotu vybírám.